Ahoj, ahoj vážení příznivci motorsportu, já vás vítám opět na mém kanále Eiffelandia TV a dneska tu máme první videjko ze hry Total Immersion Racing. Nevím, jak často budu vydávat videjka, je léto, jsem často pryč, nejsem doma, ale vážení přátelé, co vám řeknu, tato hra, jak vidíte, je ze závodního prostředí. Kdysi dávno jsem ji hodně hrával, jsou tam tři vozové třídy, toto je ta nejslabší, tady už se koukáme na ty silnější o něco auta, jo, takže tohle to jsou trošku ty silnější. No a potom máme ještě i nejsilnější kubaturu. Abych to přiblížil, tak začínáte jako hráč nějakého týmu, který je v té nejhorší třídě, toto jsou ty nejlepší auta, které jsou ve hře. A vlastně postupně se máte propracovávat, zlepšovat a ty týmy vám posílají nabídky, kde chcete závodit. Je to zajímavá hra, vidíte, že to jsou okruhové závody a nezbývá nic jiného, než se do toho pustit. Uvidíme, jak se vám to bude líbit. Toto jsem tam nedal já, to se tam dalo samo, to je prostě herní demo. Vidíte, že tady soupeří na nějaké dráze, ani nevím, jak se ta dráha jmenuje. Hru jsem si stáhnul z Uložto, protože už nevím, kde jsem ji měl, nebo kde ji máme, jestli ji máme někde na disku nebo na CD-ku jsme ji měli, nevím. Hru jsem si stáhnul z Pološta, ale to vůbec nevadí, protože už to je starší hra a vlastně není to v předběžném přístupu. Dáme si střední obtížnost, budeme del, jako prdel, takže a jo. F. E. E. L. A. Je. Jo. Dobrý. A. Tak. Nejradši jsem jezdil za tohleto žlutý. NASA Noble Racing, potom tady máme ABT Sportsline, tady ty mají jedno auto, tady ty mají dvě auta a to je všechno, kdo nám nabídnul. Tak já zkusíme Audi TT. Tak, už jsme se přihlásili do týmu, welcome you are part of the team on the racing circuit. Last season was good, but this time we are shooting for the top and we are going to hit it big time. Dobře. Silverstone. No, tak máme tady první závod v Silverstoneu. Takže jedeme. Jo, tady máme něco, vidíte časy a pro laps my jsme GTčka, jo, my jsme ty nejpomalejší. Tak, automatik nebo manuál. Budu si dávat automatiku, dlouho jsem to nehrál, takže lidi, dáme kvalifikaci. Go for it. Just one lap to set your starting position. Jo, to je nezvyk. Jo, nekoukejte na tu reklamu na tom autě. Doufám, že mě to nezabanujou kvůli téhle reklamě. Nádherně ty vlásenky jsem projel. Brzda, brzda, brzda. Dobrý. Tak, sektor první, ani nevím, kolik mám čas, já to mám okýnko s nahráváním. Ale vy jste ho určitě viděli. Vy jste to podělal. Tak, doufám, že se vám videjko bude líbit.
Já si myslím, že na to, že ta hra je už staršího data, tak si myslím, ty vogo, to vůbec nezatáčí to auto. Musím se to naučit projíždět. A ještě se musím naučit komentovat a to všechno dohromady. V tomto videu stihneme jeden závod, počítám, že víc nedáme. Co video, to jeden závod. Zkusím tam ještě dát nějaký prostřihy z toho, z replaye, občas, něco málo. Takže uvidíme, jak se mě to povede. A myslím si, že by to mohlo být sledovaný. Schválně napište do komentářů, kdo jste tuto hru měl, kdo jste ji hrával. Já jsem ji hrával docela často. Vím, že tam byl i režim rozdělené obrazovky. No, tak mám o něco horší čas, než co máme jako na top, no. O 4 sekundy. O 4 sekundy mám horší čas, než... Nežli to, máme jakoby ten nejlepší čas, co jsme tam četli v té legendě k tomuto závodu. Tak, budeme startovat 6. a 5. Vidíte, ABT jsme vyrovnaný, takže jsem ani nemusel tu kvalifikaci jet. Ale aspoň jsem to a aspoň jsem se jakoby podíval, jak vypadá ten okruh. Jo, tohle to je ono. Tady můžeme overlay, to nevím, co to je. A tady to je pro overlay, GT overlay pro GTS. Ještě. Nevím, co to je to overall, ale to zjistíme časem. Tak, nebo to napište do komentářů. No a teď konc, už nezbývá nic jiného, než 4 lapy pojedeme a zavodíme. Bylo odstartováno ty staty. Jsem úplně poslední, vidíte úplně na chvostu. Ty bílé tečky, to jsou ty 2 třídy, který nás nezajímají v současné době. Nás zajímá tady ta naše třída, se kterýma jedeme. A bylo odstartováno, takže se pohodlně usaďte a začínáme závodit trošku, ne? Tak pojďme, pojďme. Tak na plný plyn tady trochu přibrzdit, tady to vynáší. Tak už jsem je dotáhl krásně, tady mě to jde, tenhle ten sektor. Myslím, že ten mám docela rychlej na to, že to jsou vlásenky, takže tam vždycky prolítnu. No, výborně, výborně, výborně. Tak pojď. Kamu, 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 kamu. Ježíš, co jsem to zapnul. Aha. To bylo označení nepřátel. Vidíte, že ty dvě třídy, ta nejlepší, ta nám už ujela hodně a ta o něco lepší, ta jako nám taky ujíždí. S nima se nemůžete rovnat, jo. Ale taky se mně stalo, že někdy se mně povedlo upláchnout těmhletěm a zamíchal jsem se v druhý třídě, jo. Stále s tím žlutým, s tím se mně jezdilo dobře. Já si hlavně musím zvyknout, že mám novej noťas a nejsem zvyklý hrát hry na šipkách už, tak si musím zvyknout na šipky, přátelé a kamarádi, ale jak vidíte, tak je to okáči, je to v pohodě, zatím to jde, akorát bych mohl být teda na lepším místě, no. Ale je to znát, že jsem si dal tu střední obtížnost, no. Jsem za to rád, není všechno, není hnedka, jo. Takže, a já budu rychlejší než kvalifikaci, ty jo. Normálně. O, Astec Lap, jo. To si děláte srandu. No ale neděje se tady nic zajímavého, no. Prostě jenom jedete, no. Jsem se to trochu zkrátil, omlouvám se.
Jo, vidíte, občas se přehmátnu do prčic, teď jsem je měl a teď mi zase ujeli na výjezdu. Tohle je chyba. Já si musím i zvyknout na to auto, jak se to nedotáčí a podobně. Že mně přijde, že se to docela nedotáčí jako to auto, že to žlutý sedí líp, je to se strašně naklání. Jo, když jedete. Vidíte, že do zatáček prostě mám zatím problém. Já akorát tam ze začátku jim stačím a jinak jim nestačím. Ale ono to je taky tím, že Silverstone jsem dlouho nejel. Dlouho jsem nejel žádnou závodní hru, kde bych si dal Silverstone. Tak. Ale jsou tady i další okruhy, jo. Je tady Monza, to vím. Springfield, skej okruh. A teď jsem vylítnu. Kecám a nevěnuju se řízení. Tak parťáku, ale dělej jeď. Takhle se na vrchol nedostanem. Tři lapy, jo. Je, no, tak teď konc máme druhý kolo v obětí. OK. Krásný souboj s parťákem. Oh shit. A já to odpětím. Hned na začátku. To se klouže. Já jsem zase zgebil klávesy. O, tak to. A, to nehrozí. Já to zkusím přenastavit na VSAD, to je nápad. Nastavit ovládání, jestli to jde. Ukážte to. A, tady to nejde. Je, oni nás dojeli ty nejlepší, jo, okolo. Co děláte v prdu? Tyjo, ze začátku jsem jel tak pěkně. Teď už to koním. Final lap. Jau. No nic, no, tak... Já to musím přenastavit na VSAD, tohle se nedá. Opravdu nedá. Já mám malou tu tipku dopředu jakoby a dolů, že jo, nahoru dolů. To mám malý, ty šipečky strašně. A prostě občas se člověk uklikne. No, pozice šestá. Nevadí. No nic, no, tak tohle to byl první závod. Já vám děkuji za zhlédnutí, teď se budeme dívat, jak se to tady ovládá, se to nějak, ten replay. Aha, neovládá, jo. OK. Tak nevadí, tak prostřihy z replaye nebudou, stejně tam není co by se dělo, že jo. Prostě viděli jste to sami, co se dělo. Jo, žádný zajímavý závod to nebyl, v mém podání katastrofální byl.
Takže bohužel tady ta hra neumožňuje si přetáčet replaye, aby jsme se mohli podívat na celý replay a vybrat jenom ty nejlepší okamžiky a společně si je projít. Tak tady vidíte ještě, vlastně tady jsem je dojel docela, no a potom vlastně jsem předjel maximálně svýho stájovýho kolegu, jinak vej jsem se prostě neprobojoval zatím. Ale to přijde zase někdy příště. Takže beru zpět, prostřihy z replaye dělat nebudu, protože to by bylo strašně nadlouho. Tady vidíte nějaký záběry, který vlastně nám ukazuje replay, jak jsme jeli. Jo, ze začátku závodu. Takže se mějte hezky a zatím čau.